Pojď. Jo. Třeba jsme se zamkli u té holky v pokoji. Pamatuješ si to? Chudinka z toho moc neměla to teda, ale u ní v pokoji to bylo moc fajn. Já jsem si to užila velmi. Pak jsme se jí snažili nějak jako omluvit, ale myslím, že to nezabralo. Myslím, že se jí to docela dotklo.